V Dubí patřil poslední červnový víkend mstišovské pouti. Trval 3 dny a návštěvníkům nabídla spoustu zábavy, kolotočů a stánků s tradičním občerstvením. Ta pouť je koncipovaná, aby si tu každá generace něco našla. Jsou tu atrakce po celou dobu konání. V pátek jsme tu měli Ivana Mládka s Benju Bandem a kapelu Spadl pes. Dnes tu je zpívající právník Ivo Jahelka, budou tu potom teplické kapely během programu Lepší večer a zítra je to takové volnější, že tu budou samozřejmě ta občerstvení, pouťové atrakce a bude i poutní mše v kapli ve přímovém Mstišově. Louka u Mstišovské ulice byla celé 3 dny příjemně plná. Akci si nenechal ujít ani starosta města Jiří Kašpar, který byl s návštěvností a s organizací celé akce nadmíru spokojen. Organizátorům také pomohlo téměř ideální počasí. Velké poděkování patří především zaměstnankyním městského kulturního zařízení, které uspořádali celou tuto pouť a připravili ten nádherný program. Další větší kulturní akce město Dubí plánuje na srpen. Budou oblíbené slavnosti hraničního buku na Cínovci a dubské slavnosti. Vrátíme se na to místo, jak začala ta díra. Projedu to fakt najisto, rozhodnul se míra.